Tohle bylo moje. Jsi to pěkně otočil, ty jo. Jsi pěkně naložil, ty. Pojď si to, ještě. Ještě. Ne. Cítím průser, cítím průser. Jej, pozor! Já to neviděl, já to neviděl, někdo po nás jde. Ještě, že máme silnější auto. Krmi, jde, raketu jsme dostali, pozor, vybuchne to, vyskoč. Vy tak to rajt. Musíme zmizet, je to tady horký. Jo, jsi vybuch. No shit. To je jiný CS-ko tohle. CS-ko. Někoho jsem rozkopal. Teď někdo. Jsem udělal tak 3 frontflipy a dal jsem si trošku do země. Krby, pojď sem. Co? Kam? Stříleli po tobě, já jsem tě chtěl zachránit. Já tady vysím. Kdy vysíš? Jo tam. O, to je dobrý nápad si koupit vrtulník, když jsi pod střechou. Ale bereme tadyhle ty malinký vozítka a letím pryč. Jo. Dělej zdrej, nemáme moc džemří. Olem! Já jsem se vznesl. Já taky. Jsem se i přesto vznesl. Sjedem se na TP Oil. Tak možná ne. Oil? Jo. Já jsem myslel na tu myš, já jsem zapomněl, že se to myší řídí, já jsem si myslel, že se tím jenom... Že se to nemyší řídí. Teda, že se to řídí. Že se to nemyší řídí. Hele, tamhle si. To je dobře, že se ti to nemyší řídí. Já tě vidím. Hej, on tam někdo je, já to tam suicide jde. Ty vole, tak to bylo smooth as fuck. Vidíš mě? Nět. Oblítávám to tu. Jo, tamhle. Jsem to viděl někdo. Oh. Wow. Tady se něco děje, Karby, pode mnou. To byl já, pardon. Ah, tam seš. Boom. Hello. Já jsem tě nechtěl dál. Proč nemáme třeba granáty, to by byla sranda, kdybychom měli granáty. Čekaj, nejsou tady. Weapon. Je tady grenade launcher. Asi tam rocket launcher. Já taky. Jo, už ji vidím. Boom! Jsi tam, když se střelím se. Kam jsi šel? Já jsem si to chtěl prvnit, když ještě... To z hora, protože je to dobrý, jo. No. Bacha, nestříjí s raketami, když jsi na padáku. Já jsem si střelil do padáku, ale mě to zabilo. To je dobrý, jak do toho raketometu sem jdou 3 rakety, ne? Mi to prostě jedno. Jako do tý dvou hlavně výbrokovnice se taky vejdou 3 broky. To je detail. Jo, já jsem až teď zjistil, že mám zaplý zvuky. Jenom je moc strašně potichu, že neslyším. Ty vole, Karby, co to je? Karby, já jsem tě teďka tady viděl, jak tady letíš jak splašenej. Co to za krabi bylo? Já jsem to nevychytal, hele. Ok, pojď sem. Prosím, ty jsi tady byl totiž dole, tak já jsem na tebe chtěl vyběhnout a střelit tě, ale že když skočíš... Moment. Tak ono to lítá, že jo? Tak ono to letí, jo. To víš, no. Počkej, jak já jsem to ale udělal, jo takhle. Tady musíš, tady je ten velký drop, tak to... No, jenom jsem zapomněl mačknout mezerník 3x za sebou. Počkej. Oh fuck. Třikrát za zubou, to už chce. Pořádnou dávku. Pořádnou dávku. Pořádnou dávku. To mám. Jsem ale umřel teďko. Proč? Karbáčku, mi spálil ten vohýnek. Já jsem si myslel, že tady oheň nepálí. Ale to není jedna z těch her. Aha. Bum. Ješit. Kdo je ješit? Ješit nej je tadyhle ten kanister, co mi teďko uletěl. Yeah, shit. Oh.
teďka, jo, to nedělá ty efekty, který bych od toho čekal. Surprise, motherfuck! Co jsi za mnou přistál, ty, teďko? Hej, ooooooo! Ooooooo! Ooooo! Hele, tady někdo je. Billy Sandwich. Ooooo! Počkej, proč to zničil, to je tvůj fanoušek. Joha. Počkej, já ho zase zvednu. Revive ní. Nailed it. Položil sebe u toho. Víš, jak tamhle lítá ta bomba? Co jsem byl já? Bomba. Ale on se portnul znovu. Kde je helipad? Kde je helipad? My jsme to zničili. Tady je. Čuji, tady je vrtulník. O, počkej. Už tě vidím. Ty jsi tím odstartoval jak se stíhačkou, jo. Ty se rozjel prostě dopředu. To už. Ale už jsem zase fabulous. Oh, ty jsi, oh. Kde jsi? Kde jsi? Aha. Asi tak 20krát jsi mi prašel držkou o spodek toho vrtulníku a pak mě to něco zabilo. Pardon. To se nesmí? Já ti odpouštím. Jenom protože jsi tak hezký, ale... Aha. Ale to se nebude opakovat. Bude, protože já jsem hezký pořád. Fakt? No, to je hezký. Hej, dám na seč, já vás vidím. Já jsem se portnul na tebe, ty jsi mi uletěl, asi. Karby, já přistanu ve vodě, musíš mě vyzvednout, potřebuju... Dobře, potřebuješ. Máš motor LZ? Aha, tamhle je můj pick-up. Jsem tu, můžeme. To bude legendární šipka tohle. Co děláš? Proč říkáčeš do té vody? Jsi mě urval, jak jsi letěl rychle. To je blbost. Pomalu jsem to přežil. Tak já poletím pomalejš. Ne. Vidíte, jak je hodnej ten karbíček na mě. Ahoj. Jsem tady. Takže mi zase omlátí zdržku o všechny části. Jsem letí jak Superman, vole. A na mý obrazovce to vypadá dobře, to je dobře, že máme ty dvě obrazovky. Ale já mám jenom jednu. Já tam hodím nějakou dobrou kom... Au! Už jsem si zase praštěl tak 4x do všech částí, vole, vrtulníku. Au! Nedělej za gorku! Já už musím mít tak 1000x zlomenou tu ruku, kterou se držím, tyjo. Cítím, že mi to ještě neutrhlo. Bam, bam, bam! Tam hezky sedíš v tom vrtulníčku. Jsi proto byl zrazen, viď? Já to odsouvám. Já ten vrtulník svářím, jo, kdyby něco. Jo. Děkuju. Svářiček. To, už souváme. Co si můžu zvrat? Ne, počkej, já už to mám svařený. To budu zvracet. Ano, už je to hotový, už to nemusíš svařit. Dobře. Tak, dobře. A počkej, já už to nesvářím, to sváří bez tak... Někdo za náma lec. Teď ti za náma otazník, vol.cz.i. Otazník. Krásný byl. Někdo může dát takový nick, pane bože, se to nedá přečíst. Question mark. Au. Asi si to možná čte v oči. Já jsem genius. Čte v oči. Čo? No to je ten jeho nick, se čte v oči. Chápeš? Jako v oči, jako v oči. No, to je. Kam letíme, ďáblíku? Sem. Je to vypadá krásně. Ve skutečnosti je to tady pěkně hnusný, ale... Co neděláš? Skoro vypadalo, že mi chceš rozmlátit držku o ten... Co se to děje, bůc? Neboj. Já to mám pod kontrolou.
vlastně. Slyším zvuky, co dělá můj samopal, já mám tak potichu, že jsem slyšel zvuky sám. Já teď jsem si zprskal svůj stůl, vole. Oh, takový ketchup tady. Oh. Žiješ? Dělá mi to takový weird shit. Říkáš to už. Tak napiš lomeno heal, ne? Oh. To jde? No. Lomeno H-E-A-L. To je dobrý. Nemůžu si napsat. Oh, bobor! Mayday! Dobrý. No. Dobrý? Tomu říkáš dobrý? OK. OK. Hele, kasí. Au, au, aaa. Au, au. Kasíno. Kasíno, dáme. Kasíno, kasíno. Hele, Mr. Kittles. Kitties. Tyjo, mně se zdálo, že jsem měl kočičku a jmenovala se Karby. A nosil jsem jí v krabici a ona se furt posrávala. To byl strašný sen. To věřím, když už jsem tam byl já. Musela zrujnovat celou noc. Dává se ještě někomu o Karbíčkovi. Já jsem zase fabulous úplně, tyjo, úplně na fotku. I'm fucking hot. I'm fabulous. Eat my nipples. Au, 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 au. Au. To nechápu, to nechápu, to budu. Dobrý. To má se mnou vydrh tu horu celou. O, stromy! Co se mnou chceš dělat? Tam skoro jsme, neboj. Co se mnou máš v plánu? Tam skoro jsme. Už nechci. Už nechci. Už teď mě odřuj. Ne. Ne. Já se divím, že ještě držím, ty jo. Já jsem vevnitř. Hele, čum to vrtulek mi dá do držky. Hle, můj nejblbnější. Ten. Tvoje místečko. Moje nejblbnější místečko. Vždycky já jdu za tebou, já ti chytnu za ručičku a budeme koukat dolů. Ono je tady na screeny a tohle. Tak a jaké je cílka, máme dopadnout? Do toho žlutýho paláce. Oh god. To sem půjde. Oh shit. 246 metrů base jump. Čumíš se? Dal jsem tě? Já nevím, já jsem se nekoukal. Ale diváci uvidí. Diváci uvidí, diváci rozhodnou. Napište do komentářů, kdo vyhrá. Hm? Oh. Oh. To se ti líbí tohle, jo? No. To je na další base jump. Vyť, ty, to je úplně perfektní místečko, příteli. Jej! Teď musíme trefit tamhle tu haciendu. Weeeef. Full height, 100 meters, bitch. Teď jsem se nekoukal zase já. Bitch. Ale jsem podváděl, jsem skákal asi z trošku větší výšky než ty. Bitch. Bitch. I said bitch. Dáme si. Jak se jmenuje ten nesmysl, jak skáčeš z budov? Base jump? Jo, base jump. Dáme si base jump tady z té radiové stanice. To funguje? No. Z zhora, ne? No úplně ze zhora. Ale asi si se tam dostanu, jo. A jasně tě, nejsme žádný lim. Lames. Jsme Technic Brothers, nezapomínej. Hup. Hup. Čekám. Už tam budu, už to tady Spider-Manim. O. Ten tu. Jo, ty jsi až takhle nahoře. No. Vole, ty vůbec... Proč mám furt ty pleny na hlavě? Já nemůžu vejš, protože to nejde vejš, jo. Ještě takhle. Ještě takhle. Tady to jde už fakt jenom po kousíčkách, to. Op.
Proč máš pleny na hlavě? To asi nebude base jump, ne? Když vyskočíme chycený jako od tohle. Ja. OK. Bude. Může? Tak 3, 2, 1, teď. Hup! Hell yeah! Já nevím. Já si rozbil hubu. Já jsem slyšel, jak si řval. Yay, wee. Teď se to ani nezobrazilo. Já jsem se nestihl chytit roupou, on tam byl barák, já jsem si u něj rozbil držku. Já jsem si ten barák rozbil držku. Jak jsem si mohl rozbít držku? Brýle hodinky. Já jsem mi připomněl to. Oh, to bylo tak strašně dávno. Teleporting Karby. Veď, já vidím tvojí jmenovku, ale jo, ty jsi za to budovu. Jo, ty tam jezdíš v nějakým traku už. Já jsem tracker. Vole, vole, trošku jízda, ne? Trošku ride. Ho, teď trošku lituju, že jsem si vylez na korbu. Dobrý, prosím tě. Balerina track. Tady je zkratka. Tady je zkratka, víš, tady to funguje takhle. Mhm. Místní to tady známe. Asi nejsem místní. A oh, to je jasný. Já tady dělám ty backflipy a v pozadí prostě ten tvůj kamion dělá ty backflipy. Můžu pokračovat, nebo chceš si radši nastoupit dovnitř? Ne, jeď. Tak jo. Mě baví dělat backflipy, já jsem totiž profesionální. Já jsem, jak se jim říká, dublér. Jsi mě srazil. Není možný. To, já to nechápu. To neumím. Už jsme skoro dole, neboj. Já teďka vůbec neovládám svoji postavu. Jo, to nevím.